Už více než rok využívá hasičský záchranný sbor při průjezdu Ústím nad Orlicí takzvaný systém červené vlny. Hasiči díky tomu mohou za pomoci speciální aplikace zastavit provoz na světelných křižovatkách a projet bezpečně městem k zásahu. Při zavádění červené vlny šlo hasičům zejména o snížení nebezpečí kolize v křižovatkách. Důvodem byl také silný provoz na silnici 1/14. Hasiči se zdržovali na těch křižovatkách, ale zejména ta bezpečnost, jak už jsem zmínil, našich lidí, tak zejména teda těch civilních osob, ta tam je na prvním místě, a takže tohle nám to 100% přineslo. Hasičské vozy kvůli svým rozměrům mnohdy projíždí v protisměru. Přitom hrozí zvýšené riziko střetů. Bezpečnost se změnila hlavně v tom, že vlastně ty civilní vozidla nám nevjedou přímo před to naše vozidlo. My vlastně nemusíme se bát, že bychom způsobili dopravní nehodu, anebo tu dopravní nehodu by někdo způsobil nám. Jednotka může provoz zastavit pomocí aplikace v tabletu. Ta spustí červenou na křižovatkách ve všech směrech. Tablet přitom funguje podobně jako telefon. Stačí pouze vytočit číslo. Přednastavená jsou dvě. První linku volí v případě, že odbočují hned na první světelné křižovatce od České Třebové. Červenou totiž spustí jen na ní. Pokud víme, že pojedeme přes celé město, dáme si jakoby druhou možnost, kde postupně s určitým zpožďovacím intervalem se postupně dává červená na všech křižovatkách a za náma se zase ty otvírají. Aplikace spustí červenou na 30 vteřin. Mají prostě volný průjezd takovej, bych řekl. Vědí, proč to dělají. Nevidím v tom asi problém, jakože by to mělo být špatný. Jestli jsem pochopil dobře, tak je určitě lepší. No. Tuto červenou vlnu využíváme z pravidla z 90%. Jakmile tam hrozí nebezpečí z prodlení, takže dalo by se říci, že to využíváme pokaždý, zejména teda v denní dobu. Zbylá procenta tvoří výjezdy do oblastí mimo Ústí nad Orlicí. Červenou vlnu hasiči také většinou nespouští v nočních hodinách.